Tak já už vás živě zdravím ze studia. Sedím tu se svým hereckým kolegou Markem Taclíkem. Není to poprvé. Vidíme se už na blízkých setkáních. Podruhé je to nějaký pátek a možná si vybavíte, že tenkrát se mě Marek na začátku zeptal, jestli mi nevadí, že občas mlčí, když dostane otázku, že prostě chviličku přemýšlí a tak, jestli tako nevadí v rozhlase. Já jsem mu tenkrát řekla, že mě to nevadí v blízkých setkáních, protože to je pořad, který by měl představit toho hosta takového, jaký je, a je-li to on, tak bude ticho v éteru, protože to bude jeho ticho. A skutečně tam chvíle mi i nastalo. Marku, změnilo se něco, řekneš mi na úvod něco jiného, jiné varování, nebo nás čeká to tež? No, právě jste slyšeli, myslím, že těch bude víc, s věkem přibývají. Ale já si myslím, že žijeme v době, kdy si možná spousta lidí teď k rozhlasovým přijímačům přijde, aby si to ticho užila, že toho hluku máme kolem sebe až dost. To je pravda, no, ale budu se snažit, když jsem v rádiu, trošku mluvit. Dobře, já ti za tento příslib velmi děkuji a uvidíme, jak to bude následující hodinku na dvojce. Uznávaný herec Marek Taclík se vrací na obrazovky v kriminálce Anděl, ale to není jediný důvod pozvání. S ním je vždycky zajímavé si povídat, už protože je jedním z mála mých kolegů, který skutečně nemá problém v živém vysílání mlčet, jak jsme si říkali v úvodu, a ti přeju hezké dopoledne. Krásné dopoledne všem. Já tím samozřejmě nezačínám jenom proto, abych ti připomněla, o čem jsme spolu tenkrát začínali, ale taky proto, že to má svůj pro mě paradox. Ty jsi, a to jsem nevěděla, to jsme si minule neříkali, ty jsi začínal v rádiu, ty jsi kolega moderátor rozhlasový, je to tak? No to já zamlčuju samozřejmě, no, s mojí mluvou je to opravdu až vtip. Já jsem začínal v rádiu, v Radioklub se to jmenovalo, v Ústí nad Labem někdy kolem roku 93. No tak to je ale... Jsem dělal moderátora. No a ta čeho přesně, tak se nám pochlubit, jako co si ty písničky nebo rozhovory sdělal? No všechno, to byl ta doba těch začátků 90. let, takový, to byl typ Rádia 1, Rádia 1 takhle funguje do dneška, takže jsem měl jako svoje pořady hudební, tak bylo to čistě hudební rádio, takže to bylo všechno o muzice, takže pouštíš muziku, říkáš k tomu něco, prostě nechápu, jak jsem mohl rok dělat moderátora a nikdo mi nikdy nezavolal, že mi není rozumět. Tak třeba lidi nechtěli nic říct, anebo ti rozumět bylo, třeba je to zas takový klišé, který se tak vždycky, já vím, že to všude vždycky se na to dostane, že jako sám říkáš, mě není rozumět a tak, a jakože legrace, a třeba ti rozumět bylo na ten mikrofon, třeba to je nějaký, jako třeba se to už dávno posunulo. No, takhle, tak určitě se to neskazilo potom, protože já jsem jako chodil na lokopedii do 10 let. Takže tam byl nějaký jako pradůvod toho. Jo. No, já jsem to diváky uslyší aspoň, já jsem mluvil takhle, což jako neparoduju, já jsem skutečně mluvil takhle do těch 10 let. A možná byl nějaká světlá chvilka v tom roku 93. A pak se zase zkazilo příchodem na damu. Anebo ty devadesátky, jak si teda snesly mnohé. Přesně tak to ano, bylo. Ano, tomu rozumím. Ty, ale tak to mě zaujalo, protože vím, ten humor se vždycky říká, že ano, ty ho říkáš, není mi rozumět, ale nevěděla jsem, že to má teda základ v něčem, co se může týkat daleko víc dětí. Prostě to byl teda jako nějaký handicap, který, já nevím, jako, že jsi to ty neuměl, nebo to ne, vývojové, já nevím, s jazykem něco. Nějak jiný, nějak prostě tonu svalu na jiný, na levý a pravý straně, a mluvil jsem v podstatě jenom koutkem úst. Takže jsme to... Ale jaký ty jsi udělal posun? No právě, tak s touhle informací už pak jako v podstatě jako... Takže my nemůžeme říkat, že Marek neumí mluvit, ale že mluvíš naprosto skvěle, přece o to, s čím to srovnáš. Že? Ano, může se říct, Marek neumí mluvit, anebo Marek se naučil mluvit. Ano, z jakého pohledu? To říkat, že sklenice je poloplná a Marek se naučil mluvit. Hele, vzpomeneš si třeba nějaký cvičení, co jsi musel dělat? Jako to si nespomenu, no. Ten můj mozek strašně vymazává. Určitě to hodně nějaký byly, co jsem si dával do úst. Hodně jsme to jako dávali na ten střed, ale přesně ty cvičení už si nepamatuju. Poslední, co si pamatuju, jsou cvičení z damu. To občas jako dělám. Ale jo, rozmlouvací děláš? A jaký třeba? Někdy jo, někdy cítím, že mám tu pusu zatuhlou, ale to bych nás neměl říkat, nebo se všichni... Ne, tak to právě ty říkáš, že jak to rozcvičuješ, to je chvályhodné. Málo, strašně málo. Já ti rozumím výborně. Já třeba dělám pai de uo. No, já mám takovej, protože když jsem zjistil, když jsem dělal ty cvičení, jedna bedna zaneřáděná, druhá bedna nezaneřáděná, teď mi to nejde a tak dlouho to neumím a až mě bolí pusa z toho.
Jedna bedna nezařezaná. Jedna bedna zaneřáděná, druhá bedna nezaneřáděná. Ty to umíš mnohem líp než já, ale já ti tomu teda učiníme za dost, než si pustíme Abu Hany Hany, ty naše Hany. Tak teda rok si byl v tom rádiu a to jsi tedy dělal i to, co tady máme, Lukáše zvukaře, ty jsi dělal i ty takhle ty všechno, páky. Všechno, to tam, tam seděl jeden člověk a dělal tohle, to já právě teďka koukám to vůbec takhle a manuální, všechny jingly, všechno si člověk pouštěl sám. Za 4 hodiny přišel další kolega a jednou v noci jsem dokonce usnul. Vážně, během vysílání no, svýho? Tak jsem pustil nějaký... To bylo hodně dlouhý ticho. Ano, bylo ticho. Vážně? Ano, bylo hodinu ticho. A kdo tě vzbudí? Ne, ty jsi takhle dlouho spal. Bylo hodinu ticho v éteru? Ano. Či to si děláš legraci? Nedělám. To bys... Počkej, a jak jsi to pak dozvěděl až potom, nebo jsi se vzbudil? To jsi se dozvěděl, když jsi vzbudil střídající kolega. Ježi Kriste, přišla nějaká stížnost. Hele, byla to fakt doba 90. let, bylo to takový jako punkový rádio, jo? To nebyl český rozhlas. Tak už kdybys dneska nepřišel a mi do 11 bylo ticho. No, nebudu jsme oba teďka usli. Zatímco mě, vám i mému dnešnímu hostu, herci Marku Taclíkovi, hrála ABBA, tak se nám tady vyjádřil k našemu nakousnutému tématu o tom, jak Marek usnul v rozhlase v 90. letech při živém vysílání a hodinku spinkal. Ve tři ráno, logicky, tak asi jako hodně posluchačů a bylo ticho, tak nám právě tady náš zvukař Lukáš prozradil, že tady, kdyby se to stalo, že by teda usnul, tak prý po 10 minutách, já to teda takhle musím říct, vteřinách. Já myslím, 10 minutách. Děkuju. Vidíš to, já časový úplně skok. Tak 10 vteřinách začne houkat siréna, která jako zbudí teda patrně Lukáši Kývej, která vzbudí spícího zvukaře. Ty jsi slyšel do éteru, Lukáši, takhle? A to je škoda, protože já bych se tě ráda zeptala, jestli se ti to už stalo někdy. Čím se nám rozšiřuje teda rozhovor ještě s naším zvukařem, ale to všechno se v živém vysílání děje. Mluvil si krásně, vůbec žádná pauza nebyla. Na tož hodinová, ale kdy jsi k nezastavení, Marku? Kdy naopak je nějaké téma, kdy Marek Taclík mluví, nepřemýšlí, žádný ticho není. Kdy to z tebe jako jde ta slova, protože tě to třeba vášnivě zajímá. Ježišmarja, nespomínám si, já vlastně se tak jako zvykem sklidňuji. Určitě se to někdy stane, že přijdu třeba do pivnice, dám si jedno pivo a teď se hodinu rozebírá fotbal velice živě, vášnivě. Jo, takhle, tak to bude asi prostor, kde jako jsem k nezastavení, není to po více pivech, jo, ale po jednom pivu a nějaký zajímavý téma. Ty jsi řekl fotbal, to jsem čekala, že nám řekneš. No, ale může to být i divadlo, může to být i bývá, tam, kam chodím, to bývá často i film, kde se hádáme a takhle, no. A pak jsem k nezastavení s dětma, ale to jsou spíš ty děti k nezastavení. Ano, ty se spíš pak snažíš zastavit. Na hodinu usneš, to je mi jasné. My se k dětem dostaneme k tvému otcovství, to je, myslím, že jako velká kapitola tvého života. Ale nepletu se, že jsi letos vstoupil mezi 50. Nepleteš. Nepletu se. A jak moc ti rozmluví tohle téma? Řekneš mi jenom jako anebo je to taky zajímavý k diskuzi? Moje ticho ti řeknu. Ne, to není to nějak zvláštní téma. Jako ta Tak je to jako, jako hezký číslo 50, uh-huh. Ale vůbec nějak to... No mě jde o to, jestli jsi řekl, to je fajn, že jsem se dožil, anebo už je mi 50. To určitě, to jsem si řekl 100%, že to je fajn, že jsem se dožil, ale neměl jsem ani žádnou, ani jsem neměl 50, pro těch oslav je tolik během roku a... Neslavil jsi, neměl jsi žádnou jako... Já jsem neslavil narozeniny od svých 18 let, prostě nedělám oslavy. Není to, že bych chtěl ušetřit, nebo že bych nechtěl s někým sedět, ale ono těch oslav je tolik. Ale asi udělám 60. 60 to už je číslo, že to už bylo opravdu rád, že jsem se dožil. Takže ty jsi 50 jenom takhle přeskočil. 50 jsem přeskočil, no. No a přeskočili i ostatní, nebo dostal něco, co jsi třeba nechtěl a nečekal? Nechtěl jsem z dárky, tak jako nějaký jsem, něco jsem dostal. Ne, takže nic zásadního. Není nic zásadního, jsem tak jako vysílal kolem sebe, aby se z toho zásadní věc nedělala. Dobře, tak ale je to blanční, takže se můžeme vrátit do toho mládí, když jsme teda začali tím, že jsi vysílal v rozhlase. To už jsi teda pokukoval, jako ten impuls byl, že už jsi chtěl jako si mluvit k lidem a v budoucnu z toho bylo divadlo, nebo to byla jako náhoda? No je to spíš to byla láska k muzice, že jsem tak jako, já jsem vlastně do té doby po maturitě jsem pak ještě studoval nějak programátorství, taky po maturitní studium a vlastně jsem nevěděl ve 20 úplně jako co chci dělat a pak jsem se začal motat kolem muziky, ale neumím zpívat, neumím na nic hrát, tak jako prostě kapely a vzniklo to hudební rádio, ani nevím, jak jsem se tam dostal, ani tak prostě... Ne, nepamatuješ si, kdo tě nalákal, nic...
Asi taky po nějakém pivu, někde. A prostě jsem to začal, mě strašně ta muzika bavila a prostě jsem, to mě opravdu hodně bavilo, takže jsem dělal hudební pořady a ani nevím, jestli to byla láska k mluvit k lidem. A možná to tam někde začínalo, jako ještě v tu dobu, že bych jako chtěl jako být herec, nebo... Předehra herectví to nebyla, tak. Ne, předehra herectví to nebyla. Byl to spíš zájem o muziku. Ale vlastně to rádio mělo, protože jsem tam dělal opravdu všechno, měl jsem i hosty, jako máš ty, takže přišel nový soubor, ročník celý z Damu, s Michalem Langem a Jirkou Pokorným. Nebo třeba Bob Jaškov, Tomáš Pavelka, Klára Tráma. Ty tam přišli jako celý ročník do Činohorního studia v Ústí. Já jsem si pozval Langa s Pokorným na rozhovor, ale já jsem v životě nebyl v divadle v té době. Jo. Vůbec ještě netušili, že ty budeš ten kolega. Vlastně. Já jsem rozhovor, oni mě pozvali na představení, tak jsem šel na Lháře, my jsme hráli a to jsem se zamiloval do divadla. Byl jsem poprvé v životě v divadle a pak jsem jim každý den volal, jestli by mě nemohli zaměstnat, oni říkají, že nemají žádné místo a jsem prostě volal, tak oni po 14 dnech si říkali, že ten debil nám bude volat každý den. Hejděte mu něco. A zaměstnali mě jako kulisáka a já jsem dal výpověď v rádiu a šel jsem do divadla. No počkej, tak tady ty souřadnice jsem nevěděla, já věděla, že jsi byl kulisák v Ústí, ale myslela jsem si, že třeba předtím brigáda, nebo víš, časově jsem to nevěděla. Ne, má to vlastně přímou spojitost. Moderátorku s kulisáky pořadí u tebe. No a má to přímou spojitost s tím rádiem, že kde jsem dělal takhle jako rozhovor. Ježíš, to je výborný. Takže já bych takhle třeba s tebou povídala a pak bych začala dělat třeba kulisačku v divadle. Prostě ty už to máš vlastně předem, ty jsi skvělá herečka, takže už se nemůžeš jako nikam posunout. Já vím, že mi to strašně líbí, protože já ti rozumím, že se dokáže do divadla člověk takhle strašně zamilovat. To jako rozumím. No, to bylo úplně láska na první pohled. No, tak myslím, že to je na to uzavřít tenhle vstup, láska na první pohled, Marek Taclík a divadlo. Takže herec, náš dnešní host a budeme si o tom povídat. Tak tu bilanci ještě maličko necháme, když neboj Marku celou dobu ne, budeme hodně do přítomnosti. Nicméně tohle bylo hezký, že jak se zamiloval do divadla, všichni tě znají z televize, z filmu, jsi nepřehlédnutelný. To je taková bokem otázka, dokázal bys jako sformulovat, co to bylo na tom divadle, co způsobilo tu lásku? Jaký moment, jaký pocit? No, to se dá těžko, je to prostě, měl jsem silný zážitek a byla to jako, a vlastně jsem chtěl být jako přítomnej, chtěl jsem jako taky být na té straně těch lidí, kteří způsobují ten silný zážitek. To je hodně dobrý. A máš to pořád, ten pocit? Neopouští tě, přestože běží čas, běží zkušenost? Tak ta láska k divadlu samozřejmě se tím časem jako trošku mění, ale mám to pořád. Chci vlastně pořád jako způsobovat silný zážitek. Tak kde momentálně způsobuješ silné zážitky? Ty jsi na volné noze, viď? Momentálně se o to snažím v Českém rozhlase a jsem na volné noze. V divadle teďka jsem nic neskoušel delší dobu, pač točím většinou, ale tak furt hraju v Činohrním klubu nebo v La Fabrice. Tak my víme, že to jsou dlouhotrvající dlouhoběžky představení, hraješ Osiřelý západ 22 let. To jsem ti řekl před chvilku 22, ale je to 21 a půl. No, to je obrovská změna, to je zásadní samozřejmě. A to druhé představení je Federer Nadal. La Fabrica, to je název, který neumím vyslovit, děkuju ti za to. Já mám taky radost, že se mi to povedlo, neboj se, nebudu to moc krát zkoušet. A to hraje to taky asi 11 let, to 10 a půl. Bude to 11 určitě. No. Takže, no ale tak nechybí ti ten proces zkoušení přeci jenom? Ano, tady rozdáváš radost, teda 11 a 21 let, ale nechybí ti ten proces? Tak, že by se mi úplně stejskalo, to ne, protože furt mám jako co dělat, ale jako něco v jednání je, takže... Jo. No ale tady ještě teda zpátky, když teda kluci se nechali ukecat, ať to řeknu tak, jak to opravdu vyznělo a stále píšící Marek Taclík, nemáte pro mě práci, se stal kulisákem, vzali ti tedy počase na jeviště, museli pochopit, že jsi chtěl dělat možná ještě něco jiného. To ne počase, já myslím, že hned druhý den, protože oni v tu dobu zkoušeli Tři mušketýry, Martin si tam, myslím, hrali D'Artagnana a prostě v tom Činohorním studiu, v těch malých divadlech, tam samozřejmě v těch prostě vystupují všichni. Tam vždycky kulisáci hráli už prostě před 40 lety, hráli prostě všichni, takže prostě jsem přišel, začal jsem se učit to řemeslo kulisařiny, ale hned jsem šel na zkoušku a hrál jsem tam a učil jsem se šerm jako Tomáš Krejčíř, který tenkrát Porto se myslím, nebo tak ten se bál až do derniéry, když se v soubojích se mnou
jsem ani nedivím. A, ty jsi ještě neměl dámu. Takže já jsem tam přišel, pracoval jsem tam pár dní a už jsem byl na jevišti. A vlastně jsem, takže jsem nastoupil někdy v říjnu a v lednu už jsem se hlásil na herectví, to mi samozřejmě vyhodili hned v prvním kole. No, prosím tě, to se dostáváme samozřejmě ještě k jednomu velmi půvabnému tématu, tak jako ty sám s oblibou říkáš, že tě není rozumět a my tě zatím krásně stíháme. Tak ta druhá věc, která je v každém rozhovoru, je, že jsi byl poprvé z Damu vyhozen pro nedostatek talentu, takový tento univerzální argument. Tak k tomu já bych se chtěla dostat, ale úplně jinak, než čekáš, takže pojďme si chviličku dát pauzičku a já se tě pak na tohle zeptám. To jsem zhradal. Herce Marka Taclíka jsem navnaděla na jednu takovou jako otázku, tak možná čeká, jaký položím, zase tak převratné to nebude, Marku, ale mě spíš šlo o to, když se prostě mladá duše ucházející se o práci v divadle, když se jako shrne její případné nepřijetí, což z toho počtu uchazečů je přirozené, že prostě ne každý může projít, shrne jenom pod větu nedostatek talentu. Mi to přijde teda velmi ze všeobecňující u něčeho tak křehkého, jako je ta profese lidská duše mládí, mě osobně z mýho věku. Tak jestli jakoby teď už bys uměl odpovědět na otázku, co je teda talent? Co je vlastně talent? Co to teda je? Co to máme nebo nemáme teda? To je abstraktní věc. Na to jsem hledal odpověď, ještě jsem studoval. A talent se skládá opravdu... talent se skládá opravdu třeba z 500 nějakých charakterových vlastností. Každý má jinou, každý ten talent má věcí. To je vlastně jako, je to něco... Soubor. Je to nadání pro něco, ale to talent pro herectví, to se nedá, jako to nemá žádnou definici matematickou, to je opravdu abstraktní záležitost. No právě, že souhlasím a určitě to je víc věcí osobnostní a něčeho prostě všeho možného, že teda za rok jim to nepřišlo a za rok si ho získal, ten talent, ten soubor. Víš, co se jako stalo za ten rok? Protože myslím, že tě všichni jako talentovaného herce vnímáme, tudíž jako, co se tam přihodilo. Nemůže člověk přijít vidět poprvé v životě divadlo v říjnu a v lednu dělat přijímačky na herce, že? To je prostě, jako vůbec o tom nic nevědět. Myslíš ty sám zpětně, že jsi byl jako v něčem jiný než o ten rok později? No tak nic jsem o tom nevěděl a opravdu nějakou cestu jsem musel jít, takže oni mě jako vyhodili, se smířil s tím teda, že budu dělat toho kulisáka, jak jsem se mohl dneska po třech měsících myslet, že bych mohl jako dělat herství. A pak mě někdy od května Veronka Pospíšová, která hrála v Činoherním studiu v Ústí, tak její táta Karel Pospíšil, mě začal připravovat. A to bylo to zásadní, to byla ta jako obrovská jedna, jako bez něho by mě nevzali ani jako za ten rok. No a on to vlastně vykutal, já za ten rok vykutal. Karel Pospíšil byl můj první ročník, já myslím, že nebejt ty přípravy, přes 3/4 roku jsem jezdil... Jak se to tenkrát to divadlo mělo? Realistický, když mám nebo divadlo a tam jsme vždycky on tam tenkrát hrál, nešel do Národního, takže po představení třeba jsme pak šli na zkušebnu a tam jsme zkoušeli ten... Dostal jsem jako velkou čočku, já jsem tam strašně nerad jezdil. Já jsem pak už bál říct třeba po půl roce, že už to nechci dělat. Že jsem zjistil, že to strašně bolí. To divadlo. Ta romantická představa zmizela. A já, protože jsem to bál, takže jsem tam už jako nějak do toho řekl jsem, já už ty přijímačky dám a už budu mít klid navždycky od toho. Jenže by mě vzali. Tě vzali, protože vy jste s Karlem Pospíšilem vykutali tvůj talent, čímž bych chtěla poopravit mediálně tento obraz. Ty jsi nebyl přijat pro nedostatek talentu, pouze pro nevykutaný talent. Ano, to tak říkáš přesně. To ale. No ale tak to totiž je, protože myslím, že jsi opravdu jako právem obsazovaný herec, takže tam to prostě jenom musel někdo otevřít dvířka. A to byl Karel Pospíšil. To byl Karel Pospíšil, to je hezká vzpomínka. Hrál se potom v Ústí, nebo už potom ta cesta jako šla jinudy, tam si zůstal kulisákem a šermířem počínajícím? Ne, pak jsem šel na domů a pak jsem se tam vrátil s Tomasem Zelinským, jsme dělali takovou hru od Erdyše, já teďka se nemůžu spolu, jak se jmenoval, byl to takovým posledním Depešákovi, je to někdy kolem roku 2005, 2007 jsme to, takže vrátil jsem se tam a mám to ještě v plánu, doufám, že se mi to ještě někdy povede. Jo, chtěl bys na ta prkna teda, kde si nosil dekoraci? Když jsem tam, je to prostě moje takové, jsem tam doma, tak... Moc tam nejezdím teda, ale jedu tam teďka 15. Tak takhle by ses tam zase začal vracet. No, chtěl, my už jsme se domluvali, vždycky to nevyšlo kvůli nějakému natáčení, nebo jako by
ale určitě to je v plánu. No tak no, teď zase točí tu kriminálku Anděl Marek Taclík, že? Takže uvidíme, jak to vyjde, ale určitě to vyjde, že je to tvé přání, stejně jako vyšlo to herectví. Já myslím, že ke kriminálce Anděl bychom se měli dostat s Markem Taclíkem a uděláme to na dvojce. Kriminálka Anděl se dočkala svého pokračování. Sama je tedy už jako existuje, myslím, že od roku 2008. Jo, no 2007 jsme to začali. 2007 a 2008 to je potom ano, do vysílání třeba. A celou dobu tady Marek Taclík, jehož hlas jste právě slyšeli, je součástí tohoto projektu. Je to hodně jiné? Dozrála tvoje postava za ta leta už někam úplně jinam? Nevím, jestli úplně jinam. Určitě je jiná, tak jako je to strašně dlouho. Pak jsme to 9 let nedělali. Mm-hmm. A jo, určitě to byl takový spíš vtipnej mladěs a teďka už je to takový... Zkušený. No, zkušenější. Má za tu dobu taky děti tvoje postava? Má nějaký děti, nebo to tam neřešíte? Ono se to tam, ta osobní rovina se neřešila ani moc předtím, ty 4 řady, a i když teďka jako je tam osobní, ale moje ne. Ale, takže my jsme si z toho dělali při natáčení srandu, má děti, mám, se to tam vůbec neřekne, ale mám dceru a dokonce jsem tam jednou, jestli si to bystrý divák všimne, řekl, že mám vnuka, myslím. Vážně. Skriptka, chtěl jsem říct, inspicientka. Skriptka, ta si to normálně psala, kdyby náhodou, aby sedělo ten... Úplně se potěla, proč mluvím o nějakém vnukovi, který není jako, protože jsem si to vymyslel ten text ve scénáři. Takže jo, mám dceru a vnuka. No, ale to jsi jim tam vymyslel ty? To jsem to vymyslel já, to byl vtip. Ani nevím, jestli to tam nakonec bude. Tak to uvidíme. V každém případě ty jsi prý policista být chtěl, inspirovan lehce tatínkem, on byl fotograf u policie? Ano, byl technik, fotograf. Jakože mrtvol? Že fotil ty mrtvoly? Taky no. Tyjovka. A to někdy jsi viděl ty fotky? Ne. Já nevím, jak to je, jako myslíš, je v rodině. Myslíš, že táta nosil domů a tady máme jednu z nás, jen jenom, pojď. Já neříkám, Marečku, že... pojď se podívat neříkám, na můj práci. Já neříkám, že takhle, ale jako ne, je to ne, táta, ne, je to vůbec, zblízka. Vůbec. Marečku. No, ty, jak bylo to... v práci, tati, tak tady máme. No ne, tak jestli je to nějakým způsobem na tebe dolehlo to, že tohle dělal, nebo co tě na tom inspirovalo? Já nevím, kde máš tu poznámku, no asi jsem... Mám v hlavě, mám. Asi jak jsem nevěděl, co chci, jak jsem nevěděl předtím, než mě uhradnulo to divadlo, co chci dělat, tak jedna z možností byla, že bych, jak jsem po té maturitě nevěděl, tak jedna z možností, úplně mi to přijde absurdní, že půjdu k policii, ale to jako vlastně... přijde úplně debilní teďka s odstupem času. No tak jako hraješ to výborně, je to věrohodný, ale ještě jeden paradox, že jo, z tvého mládí, hříchy mládí, mně to k tobě vlastně vůbec nejde, ale ty se tím netajíš, že jsi teda býval mladým výtržníkem a že si ty zkušenosti někdy mohl sbírat z druhé strany, jestli se nepletu. No ale ne, jako ano. Já říkám spíš... výtržníkem, taky vidíš to slovo, jak s jakou láskou, říkám. Výtržník, ano. Mladý chlapec výtržník, roztomilý Marek přesahuje hranice, no ale mohl si pozorovat policisty z druhé strany, ne? Ano, a často, ano, ne často, ale měl jsem tu možnost. Stalo se to. Pozorovat policisty i z druhé strany, ne, nebo jenom vlastně z druhé strany. A máš tam nějaký předobraz o té kriminálky Anděl? Někde jsi vzpomněl, hele, tady mě, já nevím, vedl někam tenhle ten, já to ne, tam ne, použiju. Takhle ne, myslím, že jsem si toho dle majora Hajna, myslím, že to je major. myslím, že to je Hajn. Hajn to je určitě Oliver. Tak jsem si to tenkrát v tom 27, že jsem si to nějak vymodeloval taky nějak jako sám. Ano. Myslím, bych ty v pořádech... Spíš tak, jak jsem chtěl, aby vypadal policista, než tak, jak nějak... Skutečně vypadal. Vypadá. Ne, protože mně se líbí, jak jsem malinko sám tak se červenáš, kroutíš se na té židli, když teda ale jo, ale třeba, ale to třeba se stalo, když jsme točili kriminálku Anděl, že jsem to táta ještě žil a tak jsem se s nějakýma kriminalistama potkal, byl jsem v hospodě, jsem v Ústí a tam nějaký, dokonce nějaký vraždy, který jsme točili, dokonce tak mi o nich vyprávěli, to jsme měli případ, který se stal. Takže vlastně jsem to jako konzultoval s živýma kriminalistama, který jsem říkal, že vyšetřuje se úplně jinak. Já jsem říkal, to se ale nedá, netočíme to tak, jak to má být. Ale byli spokojený, že vlastně jako děláme reklamu té práci. Mně se strašně líbí, jak se kroutíš z toho výtržnictví. Já neboj se, já se rozhodně ne... Ty jsi o tom vyprávěl všude, rozumíš? Sám, já bych si to v životě bych to ani nevěděla, kdyby ty si sám o tom zábavně nevyprávěl, ale zeptám se tě jinak, když takhle člověk v tom mládí se leda co přihodí. Myslím, že každý inteligentní člověk má pro to pochopení. Koukáš pak takhle na svý děti, že co když oni taky půjdou v mých stopách? Víš, že si na to člověk kouká pak jinak jako táta. No úplně tak.
Se třeba bojí, aby... No, protože to vypadá, oni jsou malí, ta Matilda je 5, on je 3, ale vypadá to jako, že ten charakter tatínkův tam je, zvlášť u mého syna, takže přemýšlím, jako kolikrát se ho budu z té služebny vyzvedávat. No, jestli právě na to koukáš třeba, jak, jestli si dneska řekneš, jak se asi cítil tenkrát táta, víš, nebo jestli na to koukáš tuhle optiku. Ano, pár věcí mě to vlastně napadne, což mě nikdy nenapadlo, vlastně, že ty rodiče jako, to se mnou opravdu neměli jako jednoduchý. Jako no. Jak se cítili, když mě vyšetřovala policie, třeba když jsem byl v 7. třídě jsem byl na výslechu, protože jsme měli takovou soutěž, kdo, jak bych to řekl, tady do toho Česko, kdo ukradne víc prezervativů v jo, no tak 7. třída, my tomu rozumíme. Ptala se na výtržnosti, tak to myslím je jedna z taková prvních větších výtržností, že jsme na škole v přírodě, jsme soutěžili, kdo ukradne víc prezerv v 7. třídě, nevím, na co jsme chtěli, a oni nás chytli u toho. Tak pak jsem byl na Mikuláše na výslechu. Přišel jsem o Mikuláše, tatínek mě tam ved a na služebnu u nás Chlumci. No, tak doufám, já doufám, že nepůjdu s tobou takhle na výslech policii. Já jsem hrozně ráda, že jsi nám dal příklad té výtržnosti, že vidíme, jak si myslím, v kontextu poslouchání tvého blízkého setkání, to vlastně jako roztomilý. Ty vlastně jsi roztomilý. Herec Marek Taclík je mým hostem. Když už jsme se v povídání s hercem Markem Taclíkem teda dotkli jeho dětí, ten mladší syn Tonda 3letý prý našel v kuchyni kůže z divočáka. To se mu děje, jo, tohle. Ano, malý Tonda našel ráno kůži z divočáka. Já jsem před rokem točil s Lubošem Svobodou seriál Revír, to bylo o myslivcích. A takže jsem se předtím na to nějak připravoval, měl jsem nějaké setkání ve Vršovicích s myslivcema a přinesem domů kůži divočáka. Bohužel už nevím, jako kde jsem k ní přišel, jako to opravdu jako netuším. No. Takže mě ráno budí malej Tonda a říká, že přicítně divočák. Naštěstí už neživej. Naštěstí už neživej, no. Tak asi týden byl, když jsem ho pak odnes a vyhodil. Z těch dalších prací, kromě kriminálky Anděl a případně tady Revíru, který jste točili, to už netočíte, vy? To už ne, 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 to jsme natočili, loni už to proběhlo na televizi Seznam. Ano, ano, ano. Tak prosím tě, koukala jsem se právě, jestli máš něco nového a jenom na mě vyskočil titul Prorok 23, Láska a její příchutě. Jako stojí to za zmínku ve smyslu, co je to za... Myslím, že ne, protože to není dotočený. Aha, a nevím, jest, tak no, to je zajímavý. To myslím, že tam je nějak nedostatek financí, takže to jsme točili z oblasti jako restaurace a kuchyně. Jo, proto ty příchutě. Proto ty příchutě, ale není to dokončený, takže o tom asi není úplně dobrý. Já tomu rozumím, no. Takže to pořád ještě ve výhledu, samozřejmě se uvidí, třeba jsme teď někoho vyzvali. No, některé věci se roztočí a pak se dotáčejí za 5 let, tak uvidíme. To člověk musí udržet návaznost, že jo, to je docela těžké. No, to si myslím, že pokud to nedotočí do roka, tak nevím. Já ještě jednu věc jsem se o tobě dozvěděla, když jsme v tématu těch filmů. Ty jsi prý vymyslel název Jedna ruka netleská, tvého takového slavného, tvého jako objevení pro film. Ano, ano. Jak probíhá jako vymyšlení názvu, nebo... Nebo si to taky nepamatuješ? Ne, to si bylo... jak si pamatuju, tak tohle si pamatuju přesně, takže musím trošku jako to vemu od začátku, já jsem, to byl vlastně můj debut, já jsem v životě jsem žádný film nedělal, Ondříček nějak šel na Osrlý západ a pozval mě už na předem obsazený film a nakonec jsem ten casting vyhrál a mě hned přizvali na dopisování toho scénáře, který se tenkrát jmenoval Hvězdy v očích. Takhle by se to kluci jmenovalo, tak ten film dneska nikdo nezná. A já to bylo úplně absurdní, že? Takže tam sedí Macháček, Trojan Ondříček a já mám psát scénář, jako mám dělat jako by věc, který nerozumím. Že? Jak můžu psát scénář do filmu, když jsem nikdy žádný film nedělal, že? Ani vůbec jako... A já jsem tam přesto každý den jak blbec chodil a oni byli nespokojený s tím, že vlastně jako málo přináším, že jo. Jak můžu přinášet do něčeho, když tomu nerozumím. Mě to, tenkrát jsem se opravdu cítil, že jsem jako špatně na tom, že bylo mi špatně z toho, chodil jsem tam nerad, přitom dneska si říkám, ježišmarja, teď jako v pohodě, že bych tam seděl, byl jsem ticho teda, jo. To jsem si 4 minuty, a jediný, co ze mě vypadlo, teda ne jediný, jedna z mála. Ale my si to tak kluci myslí, že vymyslel jsem hodně vtipů, ale jediný, co ze mě jako vypadlo, dá se to dokázat, je
název, protože my jsme během té práce asi měsíční dodělávání toho scénáře, který napsal původně Jirka Macháček s Davidem Ondřičkem, tak jsme vymýšleli názvy, protože bylo jasný, že Hvězdy v očích, takhle debilně se to jmenovat nemůže. A vždycky na lednici se dal nějaký název. A já jsem jednoho dne, protože tam prostě byla ta scéna s useknutou rukou a jedna ruka netleská, to je buddhistické učení. Jo. To nemá s tím filmem vůbec nic společného. O tom dumám od té doby. Je to, no, vždycky, když to vidím, tak říkám, ruka tam. Je to absurdní. Je to prostě, aby se naučila vidět a vnímat věci, které na první člověk jako tleskat jednu ruku. Tak to je takový učení, je to zkráceně. Vlastně jsem si myslel, že to v tom filmu trošku i je. A přišel jsem takhle ráno, říkám, jedna ruka netleská, ale kdyby jsi viděl v ten pohled těch tří, toho Trojana Macháčka, on říkal, jako takové, Ježíši Krista, já jsem dělal na lednici a říkám, počkejte, pánové, do 14 dnů se ten film bude takhle jmenovat. A jmenuje se tak do dneška. To je úžasný. Marku, já ti děkuju a obě moje ruce tleskají našemu hezkému blízkému setkání. Děkuju, že jsi byl naším hostem. Já taky děkuju, přišel jsem rád a přeji všem krásný den. Děkujeme, bylo tomu krásně rozumět. Naším hercem jsem děl, naším hostem byl herec Marek Tac. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.